Tady mám takový krátký českoženský slovník, pánové ho budou dobře znát, dámy ostatně taky. Ale jenom kdyby náhodou někdo nevěděl. Tedy když žena řekne potřebuji, znamená to chci. Když řekne dělej, co chceš, tak to znamená tohle si slízneš později. Když řekne jistě, udělej to, znamená to nechci, abys to dělal. Tahle kuchyně je nepraktická. To znamená chci nový dům. Chtěla bych nové záclony. To většinou znamená a koberce, nábytek, tapety a tak dále. Miluješ mě? To znamená, chci tě požádat o něco poměrně drahého. Za minutku jsem připravená. To znamená, zuj se ještě a najdi si něco v televizi. Nemám velký zadek? To znamená, řekni mi, že jsem krásná. Musíš se naučit komunikovat. Přeloženo, prostě řekni, že mám pravdu. A teďko to základní. Ano znamená ne. Ne znamená ne. A možná znamená taky ne. Tak, to by bylo všechno.